Já vás zdravím, vážení diváci, u dalšího pokračování pořadu Dobrou chuť. Dneska, jak jinak, opět z kuchyňského studia Orsi tady v obchodním centru Eden. Na mě už tam čeká nejenom Jirka z minulého dílu, kterého jsem vám představil, ale i Láďa se svojí přítelkyní Ivou. Láďa je kartář a věřím, že ho moc dobře znáte. Tak pojďme vařit, protože se musíme dopracovat k tomu vaření. Pojďte, pojďte. Tak ahoj, čau, čau, já tě zdravím. Čau, Láďo, promiň, že jsem teda jeho první. Teda Láďo, kurna, to je Jirka, přátelé, Jirka. Ale já jsem měl první pozdravit Ivu. Ahoj, Ivčo, já tě zdravím, v našem pořadu Dobrou chuť. Čau, Kájo, já tě zdravím. A teď teda konečně Jirka. Tady už vaříte, vy jste začali ze mě. Aha, tak přátelé, pojďme vařit, protože co? Čas kvapí. Tak a já jdu. Pač. Tak, ty jsi říkal, Láďo, prosím tě, že máš rád lososa, kuřecí maso, ano. Že máš rád kukuřici, že ano. Máš rád sejra, že jsi takový všežravec. Spoustu zeleniny, ano, no, taky, taky. My jsme tady s Jirkou minule rozebírali tu zdravou stravu, tak pojďme dneska hlavně vařit. Hele, já jsem koukal, že my jsme si tady připravovali kukuřici, která už je téměř hotová, tak to už se můžete i sami přesvědčit, je to krásně opečený. To je taková mňamka, taková jednoduchá věc. Chutná. Kdekoliv v obchodě, je to tak. Chutná. A spoustu lidí, i děti, mají rádi kukuřici a je výborná, že na trhu. Ano, můžete si ji uvařit, potom osolit, nebo ji můžete udělat na tom na ohni, spařit, na grilu, spařit, pak opéct takhle, jako my máme. No ale přátelé, pojďme teda vařit. Hele, nasilujeme si tu kukuřici rovnou. Určitě, tak určitě. Jo. Takže, hele, pojďme tady na to, ať se ty kukuřice zbavíme, tadyhle dáme talíř, také tam dáme, já to také oběhnu, přátelé, s dovolením. Dneska je to masakr, to bude rychlovka, tak dáme si tam chlebíček. A tam poprosím kleštičky a vyexperujeme naši kukuřici. Láďo, prosím tě, diváci, když koukali na minulý díl pořadu Dobrou chuť a viděli tě tam, ještě starou, tak jsme dostali, jako, když to řeknu na rovinu, nějakých 12-15 dotazů, že jestli opravdu umíš vařit. A já říkám, tak co jim na to mám napsat, tak bude možná lépe, když to prozradíš sám. Kdo u vás doma vaří? Tak u nás vaří většinou já, ano. Protože rád vařím, ano. Baví mě to, ale já musím říct, že jsem se naučil vařit díky mému synovi Davidovi, protože David měl vždycky rád omáčky, knedlíček, bramburky a jelikož opravdu měl tu omáčku rád, tak jsem se to musel naučit. A díky synovi jsem se naučil vařit, baví mě to, ale pozor, já díky tomu, že vlastně doma vařím, tak je to úžasný relax. A já si tam vlastně hovím. Okay, to říkáš, protože to je relax, protože to je na televize relax. Ne, já tam i relaxuju u toho vaření. U toho vaření. U toho vaření relaxuju. Odpočívám, přemýšlím, ale v dobrém smyslu. Je to nádherný, to je krásný, vypadá to dobře. Strašně jednoduchý. Jednoduchý. Láďo, v jednoduchosti je krása. Ano, já ještě musím prozradit, tady na Ivu a na tebe. Vy tady nejste úplně náhodou. Iva se mi... jak jsi svěřila s tím, že, protože jsem vás oslovil kvůli ty knížce, kterou chystám, tu kuchařku, a Iva se mi svěřila, že jsi se rozhodl, že do toho půjdeš. Půjdu. Opravdu? A rád. Tak to jsem moc rád, protože my s Jirkou tam dáme zdravé stravování, jak správně jíst a jak cvičit, že to není o prášcích, ale o tom, jak se člověk hejbe. Ano. Iva do toho dá takový ten svůj grif. A my dva do toho dáme co? Já, teda recepty nějaký a nějaký to vaření a povídání. A já. A ty do toho dáš, že... A já do toho dám, že u toho můžeme i čarovat. Ano. Ale s jídlem. Ano. S jídlem. A podle toho, jak budeme čarovat s jídlem, tak vám bude mnohem líp chutnat. Teď to vemu, nebo mi to sníš? Jirko, ty si říkáš, že máš hlad. Sníš to, jo. Ne, musíme si všichni uvědomit jednu věc, že pokud jsme ve stresu a jsme opravdu, máme toho strašně moc, pořádně se nenajíme, nemůžeme pořádně spát, něco nás trápí a kolikrát se právě obracíme k lidem, kteří nám dokážou pomoct. A já si myslím, že Láďa patří mezi ty profesionály, kteří vám právě dokážou pomoct. No, my jdeme vařit a za chvilku se dozvíte víc. A já se těším. Já taky. A vy taky. Tak pojďte. Pojď, Ivčo, pojď k nám, pojď. Hele, tady už nám Láďa krásně udělal to kuřecí maso. Je to jednoduchý recept. Ano. A důležitý je, že všem bude chutnat a cibule je základ. Wow. Já jsem se divil, že tam je ta cibule jako v tom receptu, jako že dáme cibuli a na to dáme maso.
Já jsem se bál, aby se nespálila, přátelé, když to dáte pod pokličku, tak se nemusíte bát. Ono to opravdu krásně vovoní. A je to pustí šťávičku. No, to pustí tak jakoby lehce šťávičku. Ono je to zatažený, ale vidím fakt, že to funguje. Nedělal jsem to, poprvé vidím, že cebule hned na to maso jako minutka. Super. Většinou teď, to takhle doma dělám. Teďkon co teda? Co s tím teďkon, Láďo? Já už bych to dal na talířek. Ty jsi říkal, ještě počkej, že to zjemňujeme, že to zjemníme smetanou, smetanou. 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 Takže malinko zjemníme smetanou. Smetanou. Strašně jednoduchý. Nic v tom nehledejte. Nakrájíte si cibuli na půl kolečka, naklepete si jenom malinko rozmačkáte kuřecí maso, hezky osolíte, okořeníte, jaký koření můžete, nechám na vás. Vadil by tam třeba česnek, když je tam ta cibule? Já si myslím, že ne. A kdo teda ten recept vymyslel? Láďa vymyslel. Já bych řekl, že Karel, recept je Karlův a Karel vaří výborně a já jsem dělal pečenou kachnu a poradil mi, jak mám udělat zelí červený a musím vám říct, že mi poradil hodně dobře a bylo to jednoduchý a moc dobrý. Tak hele, teď jsme tam dali trošku ty smetany. Překrém to trošku. Ještě počkej, ještě to nám jako malinko to. A teďkon hele, tohle to je niva. Takže společnými silami teďkon vytvoříme kuřecí plátky na cibuli s nivou. A hlavně, hele, jak se nám to vyvaří, ta šláčka. Je to malinko, bohužel i ta niva je tučnější, ale hele, zdraví. Nic nepřipáleného, děláme to na zdravých pánvičkách, nic se nikde neloupe a sír si myslím, že je nic zdravý, neskazí. Je výborný. Dá tomu chuť, jako je ten šmak. Ale základ, jak jsme si říkali, Láďo, na začátku, a to Ivo, ty si potvrdila, že vlastně nejdřív tu cibuli a teprve a hned na to maso. V podstatě zápětí ono se to dělá společně. Ano, ano, a nespálí se to. Nespálí se to. Je to potřeba čas od času otočit. My to teď přiklopíme, necháme rozpustit sír a budeme servírovat. Co by si k tomu doporučil? Můžete cokoliv. Sušený rajčata, můžete tam dát i vorstovaný rajčata, cokoliv. Co vás napadne podle chuti? A jako přílohu rejže. Těstoviny. Rejže, těstoviny, cokoliv. Cokoliv. Co máš Já bych si dal rejže. Co máš ráda ty? Já bych se dala... Já nepoužívám těstoviny. Nic jako... Přílohu nepoužívá, Ivanka nepoužívá žádný vůbec, přílohy. Vůbec. Nejí přílohy. Jenom zeleninu a maso. My tady teď vaříme brokolici. Brokolici. Ano. Dále bych si tomu. Tu brokolici my si uděláme takovou trošku rozmačkanou a ochutíme si lehounice solí, pepřem a dáme do toho co? Slaninu. Slaninu. Promícháme a dáme si to k těm kuřecím. A jako příloha bomba. Jo? Dobrou chuť, přátelé. My si jdeme teď naservírovat kuřecí plátky s brokolicovou kaší, kterou jsme dochutili lehce. Čím? Slaninou. Slaninou, za chvilku ji tam dáme. Malinko si opečeme to, až tady uděláme na ty pánvi. Hele, Láďo, ještě mi řekni tu kuchařku, kterou teď chceme udělat společně. Já jsem ti říkal, hele, Láďo, ono je vaření a vaření. A teď je zdravě jíst a ještě k tomu úsporně vařit, a aby jsme vůbec na to měli finance. A ještě do toho zapojit vlastně, že člověk, když má špatnou náladu, špatně se mu žije, špatně se mu to, tak... Ono se dá vařit i co dům dál, protože většinou doma najdeme něco zdravýho. Mm-hmm. Zeleninu, jo, ovoce, mm-hmm. cokoliv. A s tou zeleninou dokážete udělat spoustu věcí. Kuřecí maso každý člověk má doma, krutí mm-hmm. maso má taky každý člověk doma, takže já si myslím, že... To? Můžeme vybrat to nádherně, já na to koukám. Sliny, úplně opravdu sliny, tady běhaj. Víš, koho mě je nejvíc líto dneska? Dneska mi je líto Jirky, který s náma byl v minulém díle. On už musel odejít, ale taky mi je teda upřímně líto našeho pana kameramana. Tome, jaká byla kukuřice? Ty jsi se přejedl ty naší kukuřice, veď dneska? My jsme udělali. Tak on teď říká, že to kuřecí už jako, že nemůže, no. Tak konec konců bylo na nás. Přátelé, my jdeme servírovat za chviličku, jsme zpátky v pořadu Dobrou chuť s Láďou a Ivou. Tak jdeme, přátelé. Já koukám, že tady máme už špenát připravený, který se dělal ve vodě, osolil se, můžeme dát trošku česneku, trošku oleje, vypadá dobře, olivovýho samozřejmě. Nejlepší, no. Vypadá dobře a můžete ho dát úplně k čemukoliv. K rybě, k masu, k čemukoliv. Já ho dávám i do salátu. Karle, že je to dobrý nápad? Do salátu určitě, no. Určitě je to výborný nápad, protože samozřejmě olivový olej zastudený a lisovaný je nejlepší na ten salátek. Ale když děláme špenát, ten ho tak lehce jako i promícháme a je to skvělý. Tak. Já jsem dokonce i ten salát, teda ten špenát nakrájel a hodil jsem ho i do polívky, když byl skoro hotový. To jde, to je určitě. To jo? Je určitě, no. A mělo to výbornou chuť. Tak, prosím vás, teď si pojďme říct, jak připravíme teda tu brokolicovou kaši se slaninou.
Tak už jsme si udělali ty kuřecí prsíčka, ty jsou zjemněná tou smetanou a sýrem. My jsme použili nivu. Ano, jinak můžete použít třeba kozí sýr, my tady máme dva druhy. Jo? Ale my jsme si tenhle ten kozí sýr nechali ještě na toho lososa, kterého si budeme připravovat s koprovou omáčkou. A pozor, k tomu pečená rajčata. Taková jako perlička. No a teď samozřejmě k ty brokolice, tak aby jsme se dostali k tomu, jak uděláme tu kaši. V podstatě místo brambor je to brokolice a tu si rošleháme, necháme ji trošičku, jako by, tak, aby to opravdu bylo jasné, že to je brokolice, aby to nebylo, tam něco bylo cítit. Aby tam něco bylo cítit a do toho přidáme slaninu pro ochucení. Já si myslím, že tohle byste měli vyzkoušet. Je to na vás. A málo kdo ten recept zná, takže se dívejte. No hele, a ještě ty mi řekni, že máš ještě nějaký další aktivity. Co teď děláš? No já teď připravuju parník. Koho? Ten bude parník po Praze. Parník po Praze. Budeme plout. 20. května, že jo, Ivanko? A je to pátý parník. A můžu se ještě podívat? Můžete, můžeš, určitě. Můžu přijít, jo. Zveme. Jo. A bude to hodně velice zajímavé. Počkej, nebude to jenom parník, o kartách. Já myslím, že mě zvete na kafe. To kafe si tam můžeš dát, ale my tě zveme i jako projížku Prahou. 4-hodinovou projížku. Počkej, vy mě zvete na parník, 4-hodinová projížka, co tam budu dělat? Budeš pít to kafe. A? A my tam budeme dělat, protože si tam pozývám joginku. Joginku? Sandru. Povídej, Ivanko. Sandra. Takže se tam dovíte o zdravé výživě, jak správně dýchat, meditovat, ládit čáry kouzla. Aha. Tam budou plno pití, občerstvení, prostě pátý výroční parník, kde uvidíte i známé tváře. Prostě bude to stát za to. A budeme tam řešit negativní energie, jak se k tomu máme postavit, jak máme jíst, jak máme pít a jak máme používat zdravou výživu. Ano. Tak to jako já se samozřejmě rád zúčastním, protože mě to zajímá, ale víš co, pojďme se vrátit zpátky k přípravě tohoto výborného pokrmu dneska a vy se pojďte podívat, jak se taková kaše dělá. Háďo. Kuřecí maso už se směje. Vypadá krásně. Viď? Hele, tak teďkon já tady mám tu brokolici. Teď to takhle ukážeme. Tohle je brokolicová kaše, kterou jsme lehce rozmačkali. Přidali jsme jenom sůl, česnek a je v tom trošku smetany. A je fakt, že se to rozmačkala opravdu lehce, protože jsem na to koukal, byl jsem mile překvapený. Je to úžasná věc a vypadá to dobře. Tak a teďkon já tu brokolicovou kaši takhle dám k tomu. Tak, hele, je to opravdu strašně jednoduchý. A teďkon úplně ten závěr, a je to zase, přátelé, na vás, jo. Záleží na tom, jestli chcete nebo nechcete tu slaninu si na to dávat, ale my si ji na to dáme. Tak, hele, takováhle krásná slanina. Buď si to můžete zamíchat do toho přímo, nebo nemusíte, jo, to je na vás. Ale my si to tam k tomu takhle hezky přidáme. A nemusíte hodně, stačí podle chuti, jak vy sami uznáte, je to tak? Ano, ano, správně. A já musím říct, že my budeme dělat tu kuchařku spolu. Věřte, nevěřte. A ta kuchařka je o tom, že musíme trošku vnímat svůj zdravotní styl, protože pokud nebudeme vnímat sami sebe, protože to tělo vám vždycky řekne, co je špatně, co je dobře, co vám může ublížit a proč jsme se najedli tolik knedlíků, když ve skutečnosti jsme si mohli dát kuřecí masíčko, brokolici, je tam sýr, je to zdraví, hodně vitamínů a co pro to své tělo něco dobrého neudělat, je to tak? Určitě. Líp se nám dýchá, líp se nám můžeme se lípe hýbat. A ano, přemýšlíš? Přemýšlím, protože pokud opravdu tam dám několik těch knedlíků, tak se nedokážu soustředit na nic. Je ti těžko? Je mi těžko, chce se mi spát. Ano, Láďo, my jsme se bavili minule o tom, že vlastně, když je člověk nervózní a má špatnou náladu, něco ho tíží, ať je to nemoc, nebo přátelé, na rovinu se to řekněme, peníze, to je dneska největší problém, který nás tíží, který nás prostě tlačí k zemi, jo, ať jsou to exekuce, ať jsou to problémy v rodině, ať jsou to třeba i rozvody, a pak máme hlad a jsme ve stresu, špatně jíme, špatně spíme, tak to je hlavní důvod, proč tuhle tu kuchařku chci dělat s Láďou a s Ivou. Protože dobře jíst znamená dobře žít, ale pozor,
pokud nás tížejí tyhle ty věci kolem, tak to nikdy nebude ono. Hlavně ta kuchařka, když vyjde a my ji napíšeme, tak uvidíte ty úžasné recepty, které budou jednoduchý, rychlý a hlavně si pochutnáte. O tom to je. Ne o tom, že si tam dáte guláš ze šesti a ve skutečnosti tady na tom máte úžasné energie, úžasné vitamíny a chutná to mnohem líp, jak ten guláš. A ještě bych si měl říct jednu věc. My tady vaříme a opravdu v pořadu Dobrou chuť na televizi Relax vaříme s láskou. Protože vaříme tak, jak kdybych vařil u vás doma. A když budeme vařit z nechutí, a protože musíme, tak i na tom jídle to bude vidět. A my si teď jdeme s láskou a chutí připravit poslední jídlo dnešního dne, a to je losos. A k tomu si uděláme pečená rajčata. A to všechno ještě dozdobíme jenom odtušeným špenátem. Já ještě něco prozradím, Karle, no. Protože já jednou za čas vařím doma a hážu to na Facebook. Ano, tak a můžou taky. A dokonce vždycky říkám, dámy, co vaříte vy? No. A oni píšou, posílají fotky a musím říct, že diváci budou hodně překvapení a naopak budou rádi, když něco uděláme spolu. No. A ta knížka bude velice zajímavá. Pro, no, ně. Rozhodně. Pro ně. Klidně, když jestli máte nějaký zajímavý recept, klidně napište Láďovi nebo mně. A váš recept, pokud bude trošičku něčím prostě tak jakoby jednoduchý. Zajímavý a jednoduchý. A hlavně jednoduchý. A nebudeme ho znát, tak ho v té knižce můžeme použít. Můžeme použít. A hlavně třeba ho můžeme s váma tady společně v pořadu Dobrou chuť uvařit. Můžeme vás pozvat a říct, pojďte nám ho uvařit. Jasně. Je to tak, Karlo? Tak? Tak hele, pojďme ještě dodělat děláme, naše poslední to. Děláme. Já tady našemu kameramanovi dodělám jídlo, protože on říkal, že má strašný hlad, že mu vždycky všechno sníme, tak prosím tě, Tomáši, za chviličku máš jídlo hotový. Tak. A my, přátelé, se vrhneme na náš poslední dnešní recept, a to je losos s pečenými rajčaty a co? A špenátovými lístky. Jdeme na to. Ivčo, jaký je Láďa? Jo. Říkáš to jenom proto, že tady stojí? Ne. Musíš nahlas, Ivanko, ano? Jaký je Láďa? Fantastický. Fantastický. My jsme si nedávno spolu vykládali, nebo my jsme si nevykládali, ty jsi mi dělala numerologii, já jsem z toho byl úplně hotovej, člověče. Ale to, to jenom tak jako to soukromně, to nic, to ne. Ale umí. Ale umí, přátelé, umí. Umí. Láďo. To je zábava taková. To je jenom sranda. No, ale umí. Počkej, ono se, no každej. Co mi řekla, byla pravda. No. No nic, nechme to plavat, nechme to plavat. Úžasnou učitelku. Tomu věřím. Přátelé, dnešní pořad Dobrou chuť pomalinko listě bude končit. My jsme si udělali úžasnou kukuřici, kterou samozřejmě už mi všichni snědli. Pak jsme si udělali kuřecí steak se smetanovým krémem. Výborný. Výborný, veď. Teď si uděláme ještě jednu věc. To budou, teď pozor, pozor, přátelé, losos. Do toho dáme trošičku kopru, čerstvýho kopru, malinko smetany. A ještě si k tomu uděláme opečená rajčata. A k tomu bude baby špenát, jako čerstvej, už jenom spařený, jenom dáme. Ano. No, my s Láďou, já jsem ho poprosil, aby mi pomohl s kuchařkou. Pozor, on to tady, teď si mi to vyplá. To víš, to je elektronika, to je úžasná věc. To bych, tak o tom nech. Tak, my děláme s Láďou kuchařku a já samozřejmě jsem si pozval někoho, koho si myslím, že bych v té kuchařce neměl opomenout, a to je, že by člověk neměl jenom zdravě jíst, ale i dobře myslet. A zdravě to je hodně důležitá věc, protože pokud v sobě budu mít velice negativní věci, budu špatně přemýšlet, budu špatně spát, vlastně budu mít negaci v sobě takovou, že mě nic nebude bavit. No právě. A nakonec do sebe hodím všechno, co dům dal. No. Nedělá to dobrotu, ale když si vyberu toho lososa, no, ten baby špenát, no, ty orestovaný rajčátka, to je už jenom ty oči, to už jenom když na to koukáme, tak ty oči opravdu krásně fungujou, no, a hlavně ty chutě, protože to krásně voní, tak je to úžasná věc. No. A každý z nás si rádi něco dobrého uvaříme, protože chceme. A pokud nám to chutná, pusťte se do toho. Určitě, určitě. Opravdu se do toho pusťte. Musím rychle pracovat, teď aby se mi to sledujte Karla, nepřipálilo. Protože Karel teďkom rychle, aby se nám to nepřipálilo. Dáváme tam čerstvý kopr. Jenom ho rychlou, jenom takhle malinko tak podlejeme. Tak. To je všecko. Pustí to úžasnou chuť. Hele, jenom bychom měli říct, že kdo z vás nemá rád koprovou omáčku, nedávejte tam kopr, přátelé. Dejte tam třeba česnek.
Cibuli. Cibuli, cokoliv. Hlavně ne kupr, protože někomu vadí. Ale moje babička mě naučila jíst kupr. Já ho mám taky rád. Že jo, to ty, Ivo? Já taky. Báječku. Hele, nevíš, Jirka, my jsme tady měli Jirku v minulém díle, který nám tak trošku radil, jak správně jíst, co jak vařit, protože on mi pomáhá s tou mojí redukcí váhy, a abych vypadal dobře. Ale daří se mu to, ne? Daří se mu to. No, já mám ještě jednoho trenéra. Ahoj Marku. Ahoj Marku, ten tady právě nahoře v Žatomi se mnou cvičí a Jirka mi pomáhá, abych dobře jedl a dobře vypadal. Ale Jirka přijde, on se na nás přijde podívat. Jo, říkal ti? On to říkal. Tak on, fajn. On šel cvičit, takže cvičí, takže přijde. Jo, jo, jo. Tak jo, to jsem na to zvědavý. Přátelé, je to jednoduchý, vidíte to? Strašně rychlý, nic víc tam není. 3-4 minuty, jo, viděli jste to. Pojďme, pojďme, hele, jdi mi nahoru ten, dej ho tam nahoru. Tak, já to tam takhle rychle k tomu přihodím. Takhle dáme lososa. Podívej se na tu krásu. Podívej se na to. To je nádhera. Jak to krásně voní, úplně, no, wow. To, malinko, počkej, takhle pro kameru to uděláme na druhou stranu. Tak, hele, to je luxus. Dej to tam, aby to viděla hezký kamera, to tam pěkně teče. No. Tak, tak, je to tam, dobrý, výborně. Počkej, výborně, tak. Já jsem to udělal z toho důvodu, protože jsem levák. Jo, jo, hele, teď vemeš takhle, tohleto nádobí je úžasný v tom, že, hele, jenom sundáš. Otřeš a je to čistý. A je to čistý. Šup. Takhle, tak, nic víc. Tohle jsem se naučil taky od tebe. Veď, to je, no, to je. Taky to dělám doma. Ivo, ty nemusíš aspoň mojí nádobí, vyjď doma. Tak, hele. Otřu a můžeme vařit dál. Vaříme dál, no, my si na tom totiž rychle uděláme ty rajčata a ten špenát. Tak, otřeme. A je to, přátelé, vidíte? Je to umytý. Nic. Je to umytý. Čistý, je to umytý. Zase ten sporák. Tak, je to tam. Malininko oleje. Když máte třeba málo času, tak děláte všechno naraz, ale my máme čas, tak si uděláme ty rajčata teďkon. Zase kapička oleje, na tom si opečeme ty rajčata, okuřeníme. A nebo nemusíme stačit jenom osolit, viď? Malinko, ono to jenom pustí lehovince. Šťávu. Tak, tomu přidáme potom ten baby špinát čerstvý. Tak, hele, jedeme šup. Rajčátka jsme si nakrájeli, samozřejmě jsme si opláchli. A jelikož vy doma máte opravdu zahradu, máte tam rajčata, papriky, okurku, cokoliv, cokoliv, lilek, cokoliv, můžete orestovat takhle krásně na oleji a dát k lososu. A je to výborný. Dáme se lososa a pak se dáme do nosu. Tak se dáme do nosu. Hele, ty si něco říká o parníku, ještě prosím tě, zopakujme to. Ten parník, tam budeme se učit, protože tam bude Joginka, Sandra. Budeme se tam učit ve stresu, jak se máme Joginka, učit. Sandra, Joginka, Sandra. No, ona dělá jogu. Jogu, já tomu říkám Joginka. Jasně, jogi, jogu. Ale budeme se tam budeme se učit dýchat, když jsme vytočený, dýchat, když jsme ve stresu. Počkej, dýchat, když jsme vytočený jako takhle? Ne, jako když máš tlak na 200. Aha. Hele, Jirka už přichází. Jo? Pozvej Jirka, Jirka nám pojď, sem pojď. Jde. Jirka nám tam jde a Jirka i taky zná, sám pozná, když občas má ten tlak na 200, tak to vycvičí. On to dá vlastně do toho, jak cvičí, říkám to dobře? Když máš někdy tlak na 200, vytočený, naštvaný, tak to hodíš do toho, že cvičíš a řekneš si, já to zvládám. Já mám vlastně jako takovou meditaci. Nádherný, úžasný, úžasný. A je to na něm vidět, je to na něm vidět. Vidíte to, jako je to na něm vidět, je to šikovný člověk. Nežpi mě. Tady máme, vaříme. Tady máme opečená ta rajčata. Vaříme. Jo, víš to, jenom jsme se takhle rychle opekli. Vypadá to krásně. Vypadá to jednoduše hlavně. Nemusíte krásně se to voní, ničeho bát. Krásně to voní. Krásně to voní. Hlavně ty rajčátka nesmí, musíte nakrájet tak, aby žádný měsíčko, musí být v celku, jo. Teďkom tam takhle natáháte trošku bazalky. To ovoní úplně luxusně. Jo. Opečete a teďkom, přátelé, opravdu úplně to nejjednodušší na závěr. Ivo, pojď k nám, prosím, vždycky, ona se bojí, nebo co? Nechce se ukazovat. Vy jste se určitě všimli na Facebooku u mě, že my jsme měli nedávno takový sezení s Ivou a s Láďou. Samozřejmě Jirka bohužel v ten den nemohl, ale povídali jsme si právě o ty knížce, o kterou jsem požádal, že mi pomohli. Přátelé, a Iva tam byla ukecená, já jsem přemýšlel, že si tu knížku vymýšlím já s Láďou nebo ona. Viď? A tady dneska, čuťu, ňuňu, no a nic. Tak, ale přátelé, pojďme si teda dodělat náš dnešní, máš chuť? Mám chuť. Je to zdravý? Jde to. Je to zdravý. Je to zdravější než... Takže můžeme takhle. Můžeme. Takže, opečeně... Ale se člověk nemusí bát. Tam je opravdu jenom kapička olivovýho, no. Fakt jako to. To je vždycky s Mírou, že jo, ale... Jasně, nebo s Láďou. Nebo s Láďou. Tak, helejte se, teď si to tadyhle takhle rychle načančáme k tomu našemu losůzku. Hele, takhle. Tak. Nádhera. Mě se tak špatně mluví, jak se vyzbíhají sliny. Tak...
Přátelé, je to jednoduchý, když vám přijde návštěva, je to úžasná a rychlá věc. Samozřejmě můžete místo lososa použít i kuřecí maso. Teď tady máme ještě ten výpek z toho lososa. Láďo, my jsme se bavili o tom minule, že všechno se dá dělat na jedny pánvi. Ano. Tady nemusíte to vytírat nic, tam byly jenom ty rajčata. Teď tam šoupneme ten baby špenát. Krásně orestujeme. Orestujeme ho. Je to otázka 2 minut. Ani ne. My to děláme teď, to, co vidíte, to je v reálném čase. Jo, je to tak. Je to tak. Je to tak. Je to tak. Přátelé. Je to tak. Jenom rihoulince popečeme. My jsme si do něj přidali trošičku česneku, malinko jsme ho osolili. A teď jediný, co my tam ještě přidáme, protože koprová omáčka už je na tom lososu, tak ten špenát, samozřejmě já osobně miluju tu smetanu. Ano. Já vím, Jirko, že to je to bříško, ale... Já taky. Je to po... ještě chvilku, přátel, ještě na mě je to vidět, že rád jím. Na mě je vidět, že... Ty máš ty buchtičky obrácený, já ale. Já to opravdu mám rád, to dobré jídlo. Já si potom o tom i taky pochutnám, mám rád. I když vypadám, že to hrozně moc jím, ve skutečnosti mám rád vegetariánský jídla, ale i toho lososa. A já ti řeknu, to je totiž jak špatně jíš. A k tomu je ta kuchařka, proto ti poradím, co a jak. Ano. Uděláme. Tak. Přátelé, máte se na co těšit, protože kuchařka, kterou tady s Láďou a Ivou a Jirkou budeme připravovat, myslím si, že bude jedinečná. A budete velice překvapený, jak to všechno dáme dohromady. Jo. Teď dáváme smetanu, teď koukejte, dáváme smetanu. Jenom lehonce. Lehonce. Se takhle hezky vyvaří, jenom tak pro chuť, malininko, jenom. Ty už, myslím, taky už začneš vařit, viď? Asi taky začnu. Budu používat asi víc smetany, když to zakoukám. Hele, ono je to opravdu jenom malilinko, jo, jenom maličko, jenom to jde. Takže jsme ti tady něco hezkého ukázali. Ona se v podstatě vypaří, je to jenom tak jakoby zimnění, protože je to lepší, než tam cpát máslo nebo volej nebo sádlo. Přátelé, my máme hotovo. Tak, já to vypínám. Rychlovka. Jsem se labim, bam, bam, jsem se labim. Ano, tak. Teď to tadyhle takhle šoupneme do toho našeho talíře. Asi špatně pro pana kameramana, ale já mám blbou ruku. Tak. Je to jednoduché. Nesmíte v tom hledat nic složitého. Tak. Přátelé, Láďo, pojď ke mně. Jirko, tobě děkuju za pomoc při cvičení. Už se těším, až se nahoře tady v Edenu zase sejdeme. Marek říkal, že teda jako k tobě mám ještě hodně daleko. Marek, to je můj trenér. Ale... že už je to lepší, než to bylo. Ivčo, tobě strašně moc děkuju, že jste se mi rozhodli pomoct tou mojí kuchařkou a děkuju, že jsi přišla do pořadu Dobrou chuť. Já ti děkuju za pozvání. Ale pojď sem ke mně, tam stojíš tak jako bokem. Pojďte ke mně všichni. Strašně moc vám děkuju, byli jste úžasný. My jsme si uvařili 4 úžasné recepty a věřím, že vám budou chutnat. Ať to bude ta obyčejná kukuřice, kterou si třeba koupíte někde v obchodě, pak si ji hezky opečete a uděláte si k tomu nějakou zajímavou přílohu, nebo to bude kuře, nebo to bude losos, po případě něco jiného. Mějte se krásně a dnešní pořad Dobrou chutě na konci a já se těším u dalšího dílu. Třeba já taky, mějte se krásně, na shledanou. Tak jo, a my jdeme jíst.